Výstava v Národním zemědělském muzeu s názvem Česká rybí kuchyně a neb kapr nejen o Vánoci je vědeckým výstupem projektu NAKI, na kterém se kromě našeho muzea podílí také Česká zemědělská univerzita v Praze, Jihočeská univerzita v Českých Budějovicích, Slezská univerzita v Opavě, Vysoká škola hotelová v Praze a Vysoká škola ekonomická v Praze. Naše výstava se opírá především o hmotné artefakty, dokládající historický vývoj českého rybářství. Přípravě výstavy předcházela vytvoření databáze, v rámci které jsme se snažili zmapovat zastoupení těchto artefaktů napříč paměťovými institucemi v České republice. Výstava, zejména na vybraných sbírkových předmětech, představuje bohatou tradici a historii českého rybářství a rybníkářství a zároveň nastíní tu cestu ryby od uchování, prodeje, přes přípravu až na náš talíř. Jedním ze stěžejních témat se stala také konzumace kapra na Štědrý den a obecně symbolika ryby. Těžiště naší výstavy spočívá především v předmětech jedné z našich podsbírek, a tou je podsbírka rybářství. Ryby před samotnou kuchyňskou úpravou byly uchovávány nejčastěji v chladu, například v košících obložených ledem, ale mohly se tomuto uchování sloužit i tyto měděné nádoby, které se vyskytovaly nejčastěji v panských kuchyních někdy na konci 19. na začátku 20. století. Zastoupení ryby na hodovních tabulích našich předků souviselo především se třemi faktory. Jednalo se o dostupnost ryb v té dané lokalitě, dále o místních zvyklostech dané lokality a nakonec samozřejmě o kulturní tradici té lokality. Ta intenzita konzumace ryb v minulosti vycházela především ze způsobu slavení křesťanských svátků, zejména půstu. Pro vlastní kuchyňskou úpravu se používaly různé nože, například filetovací nůž nebo takzvaný kucháček, který měl kulatou špičku, aby neprořezal vnitřnosti anebo to maso ryby. K odstranění šupin se používaly i různé škrabky a nebo speciální zařízení, které zde vidíme a pochází z 19. století z oblasti Třeboňska. Do jedné části se umisťovala ryba, usekla se jí pomocí speciálního nože hlava, odstranili šupiny a v té druhé části se jí rozřízlo břicho a vyjmuli vnitřnosti. Konzumace rybího masa, jakožto masa studenokrevného živočicha, byla v období spůstu povolena. Naši předkové to ovšem spojovali s faktem, že ryba žije ve vodě a potom docházelo třeba v období klášterů i k takovým kuriozním situacím, že konzumovali všechno, co na tu vodu zahnali, například i prase. Ryby se od nepaměti připravovaly na několik způsobů, od klasického rožnění, pečení, smažení, vaření. Na vaření ryb se používala také tato speciální nádoba. Je to měděná nádoba, která má výjímatelnou perforovanou vložku, na kterou se ryba položila, mohla se obložit zeleninou a tak to, co se ve vývaru vařit. A po uvaření se ryba i s tou vložkou vyjmula a ryba zůstala právě krásně v celku zachovaná. V rámci naší výstavy jsme se zaměřili nejen na konzumaci ryb v křesťanské kultuře, ale i v jiných náboženstvích, například na konzumaci ryb v židovské kuchyni. V židovské kuchyni je ryba řazena k takzvaným parve neboli neutrálním potravinám. To znamená, že může být podávána před nebo po masitých a mléčných pokrmech. Ryba se podává především jako předkrm před hlavním masitým chodem během sváteční večeře. Nejoblíbenější rybou v židovské kuchyni je kapr. Je to především proto, že patří k takzvaným čistým rybám. To znamená, že má šupiny, které jsou vidět pouhým okem a jsou odstranitelné, má ploutve a rozmnožuje se ikrami. Stolování ve vyšší společnosti znamenalo společenskou událost. Pečlivě poskládané menu, dekorace stolu vytvářely právě z hostiny malý obřad. Stejné to bylo i se servírováním a s konzumací rybích chodů. K servírování sloužily speciální táci, předkládalo se to na talíře konzumentů
předkládací lžící, předkládacím příborem a ryba samotná byla konzumovaná speciálním rybím příborem. Předkládací příbor na rybu i rybí sám rybí příbor je specifický v tom, že nůž nemá ostří, ale má zaoblenou špičku a je to z toho důvodu, že rybí maso nebylo nutné krájet, ale pouze oddělovat od kůže a odstraňovat kosti. Ke zvýšené konzumaci ryb u nás dochází zejména o vánočních svátcích, i když na tomto betlému Ježíškovi nikdo rybu nenese. Naše výstava mapuje i zaniklá plemena ryb. Mezi takové plemeno patří i zaniklé plemeno hladkého kapra, zvaného lnářský modrák. Byl vyšlechtěn vynikajícím odborníkem rybářským a lesnickým Teodorem Mokrým na jihočeském území Lnáře. Lnářský modrák byl poprvé představen veřejnosti v roce 1921 na celostátní hospodářské výstavě. Jelikož se jednalo o velmi citlivé plemeno, byl již v 50. letech 20. století s postupným zaváděním mechanizace odlovů rybníků postupně vytlačován z chovu. A na závěr citát, malá hlava, hodně masa, správná lnářská kapří rasa. První větší zmínky o konzumaci ryb na Štědrý den pochází ze 17. století z okruhu panských kuchyní. Většího rozšíření došlo až v 19. století a na venkov se konzumace ryb dostala až po první světové válce. Ale nehovoříme zde o klasické smažené variantě, kterou známe dnes, ale jedná se o přípravu například rybích polévek nebo kapra na černo ve sladkokyselé omáčce s sušeným ovocem, s mandlemi nebo v těch šlechtických oblastech štiky na modro. Tradovalo se totiž, že když se sní kousíček rybího masa na Štědrý večer, tak člověk bude zdráv jako ryba. U Vánoc ještě chvíli zůstaňme a připomeňme si tradici betlémů. Tento unikátní betlém pochází ze sbírek Městského muzea v Chotěboři. Betlém v roce 2017 vyřezal tamnější řezbář Vladimír Melcr. Jak vidíme, svatá rodina, včetně Ježíška, jsou symbolizovány kapry. Dále tu najdeme zástupce mořské říše, žraloka, rejnoka a mořského koníka. Oslík je zastoupen štikou, volek je zastoupen sluncem. Smažený kapr, neboli kapr v trojobalu s bramborovým salátem, se u nás na Štědrý večer začal masově konzumovat až po druhé světové válce. A pravděpodobně to souvisí s větší dostupností i finanční dostupností kapra z velkochovů a také s oblibou smažených jídel. I když variantu tuto smaženého kapra ve svých receptářích uvádí i Magdalena Dobromila Retigová a rovněž francouzská kuchyně zná tuto variantu jako řezy po anglicku. Výstavu Česká rybí kuchyně a neb kapr nejen o Vánocích jsme pro vás připravovali víc než rok. Děkujeme všem, kteří s námi při přípravě výstavy spolupracovali.